se držím krabici, ví nic zvláštního, rozměry si můžete všimnout a taky toho, jak Nintendo v poslední době vlastně od vydání DS Lite jako naskočilo na tu vlnu designu Apple, Apple iPod. Je to příjemný, čistý design. Co je obsahem krabice? Je tam samozřejmě konzole Wii, jeden kus ovladače Wiimote, dále jeden kus ovladače Nunchuck, dále senzorbar, k tomu se ještě všemu dostaneme, dva kusy baterií do Wiimotu, externí zdroj vlastně elektřiny, podobně jako u Xboxu je externě, nějaký lepící pásky, aby se připojil ten senzorbar, propojení s televizí, kompozitní kabel, klasický a ještě ten podstavec, pokud chcete mít Wii v téhle vlastně vertikální poloze. Je to zhruba dva roky, kdy jsem se zúčastnil spolu s kolegy z Levelu tiskové konferenci Nintendo na E3, kde bylo přislíbeno, že ta konzole bude malá, velikosti zhruba 3 DVD krabiček. Můžeme si ověřit, tady je připraveno pro ten účel 3 DVD krabičky. Když se na to kouknete, šířka s přimhouřenýma očima, myslím, že slib byl splněn. Tu konzoli můžeme umístit, jak jsem řekl, už takto vertikálně, anebo takto horizontálně, poznáte to pole toho, kde jsou takový gumový vlastně podložky, aby to neklouzalo. Zadní strana konzole taky je zajímavá. Tady máme dvakrát USB pro přídavná zařízení. Fotky z fotoaparátu můžete dostat dovnitř ještě přes paměťovou kartu. Podporuje to formát Secure Digital a přes adaptery lze i různé modifikace Secure Digital ukládat si na Wii fotografie. Je tam vlastně v základním menu prohlížeč fotografií. Dále na té zadní straně je přípojka na elektřinu, AV multi-out. Standardně je přiložen kompozitní kabel, v podstatě nejnižší úroveň kvality lze dokoupit. Vím, že nebyl příliš dostání při launchi v Americe. Kabel komponentní, který zejména třeba na LCD televizoru dává mnohem lepší obraz, protože vede odděleně všechny barvy až do televize, kde se skládají. A poslední zdířka je pro senzorbar, což je jednoduchá věcička, umístí se pod televizi nebo na televizi a slouží k tomu, aby vlastně se skalibroval ten Wiimote, aby se dobře fungoval jako zařízení na ukazování. Co se týče pohybových funkcí, tak to s tím senzorbarem nemá nic společného a možná, že ten název senzorbar je trošku zavádějící, v podstatě, jak bylo odhaleno, tak jde v podstatě o dvě světýlka, které nějakým způsobem se kalibrují s tím infračerveným zářičem zde. Ještě poslední věc, kompatibilita s GameCubem je řešena tímto způsobem. Se lze zapojit až 4 ovladače GameCubu a sem lze dávat memory karty s uloženýma pozicema. Podívejme se na Wiimote, to je možná nejzajímavější vlastně součástka toho balení. Je to věc, kvůli který se původně konzoli Wii říkala Project Revolution, protože Nintendo předpokládá, že tahle věc prostě způsobí určitou revoluci v konzolovém hraní. Tvar je podobný dálkovému ovládání klasickému, to je asi záměr, jednak se to dobře drží, jednak i nehráči ví, jak uchopit takovouhle věc. Jak si pak předvedeme, Wiimote má vlastně dvě základní funkce. Jednak vlastně bezdrátově funguje jako ukazovací zařízení, to znamená jako taková pseudomyš nebo něco jako dotykový displej. A jednak je tam vlastně šestiosí motůrek gyroskop, který dokáže vlastně určit polohu, takzvaná gestikulace ve hrách. V některých hrách, například v závodních, se předpokládá, že by mohl fungovat jako volant, v některých hrách rybaříte, nahazujete, zasekáváte, v některých hrách bojujete jako mečem, může to být dirigent, nebo hrát tenis, nebo golf. Prostě je to multifunkční zařízení, samozřejmě to funguje jako i pistole, tady je tlačítko B dole, jako při tom zaměření vlastně střílíte.
Jsou tam i klasické prvky hráčské pro tradičnější hry, křížový ovladač, tlačítko A, to je prostě konvence Nintendo. Další tlačítka, funguje to na baterie. Tady vidíme dvě tuškové baterie typu AA. Můžete si pořídit dobíjecí, abyste nemuseli pořád vyměňovat. Ta životnost je značná podle našich zkušeností. Když hrajete, můžete se zapomenout, může se vám spotit ruka a ten ovladač vám může vyletět z ruky a způsobit nějakou nehodu. Byly na internetu vlastně takové zkazky z toho, jak někdo si tím rozbil televizi drahou nebo něco takového. Od toho je tady vždycky každá hra upozorňuje, že si máte ovladač navlíct na ruku, přitáhnout tak, aby vám to sedělo, aby když něčemu takovému dojde, aby vám to zadrželo, nicméně. A tohle se mi zdá moc tenký a slyšel jsem, že občas nebo někdo tvrdí, že tu škodu si způsobil tím, že se mu přetrhlo tohle z toho. Uvidíme, jestli to bude mít nějaký právní důsledky. Kromě Wiimotu je ještě další ovladač do levé ruky nebo případně do pravé v podstatě, leváci. Ten ovladač se v těch složitějších hrách takhle propojí s Wiimotem, je to přes drát, trošičku možná by bylo lepší, kdyby bylo řešení bezdrátové, ale v tom případě by tohle to muselo mít svůj vlastní zdroj, takhle se napájí přes ten Wiimote. Tady jsou další prvky analogový, klasický ovladač a další dvě postranní tlačítka, které fungují v těch složitějších hrách, jako je Zelda nebo Medal of Honor. Úplně poslední věc, bych vám rád ukázal, jak vypadá balení originální hry na Wii. Je to formát DVD, to znamená, že krabička je standardně DVD, poznáte ji podle tohle z toho Wii. Drobná zajímavost, tady v rohu vlastně na první pohled vidíte, co potřebujete k tomu hraní. Takže Call of Duty 3 na Wii vyžaduje jeden kus ovladače Wiimote, jeden kus nunchaku. Bez tohoto vlastně byste to kombinace obejít, ale ta kombinace vlastně součástí toho balení. No a to je asi všechno k tomuhle.